Pamatuju si, že ten Kolář, jsme měli break a mohl mě to nahrát, tak bych měl hat-trick, ale pak jsem se dozvěděl, jako, co musíš dát do kasy, tak zaplať pánbůh, že mě nenahrál. Asi jako každý malý kluk chce hrát jako v dresu, kde je Levíče, takže je to něco speciálního, když to můžete obléknout. Já si myslím, že to byl Půdě, Dan Pudilu, takže jsme spolu byli ve Watfordu, takže jsme byli na sebe zvyklí. To si pamatuju, to bylo myslím, že v Dánsku, bylo to 0-0 a já hrál, myslím, pravýho záložníka pod trenérem Bílkem a jako pilovat to nahoru dolů nebyla sranda. První gól, nebylo to proti Arménii náhodou. Bylo to to bylo hlavou dokonce. Já v životě gól hlavou nedal, takže to byl zajímavý první gól pro mě, ale zaplať pánbu, no, takže vždycky pro útočníka je nejlepší dát co nejrychlejší gól a pak už jenom pokračovat.